Čau čau, zdraví vás Dvojan a tohle je nová grafická policie. Ostravská zoo má po téměř 20 letech nový logo a my se na ně půjdeme podívat, jak to dopadlo, kdo to zpracoval, jaký k tomu je brand manuál nebo vizuál a jak to celkově vypadá. Po mý straně, to znamená tamhle, můžete vidět nový logo Zoo Ostrava. Myslím si, že hnedka z první je krásně poznat ten hroch. Ty vole, to není hroch, tak to bude strašná ostuda tohle video. Aby grafická policie nepoznala hrocha. Když se na to koukám takhle hnedka z první, aniž bych četl jakýkoliv komentáře, aniž bych o tom cokoliv věděl, tak mi přijde, že tam je strašně moc barev. A že jedna barva se k ním tak trošku nehodí. A to je ta světle zelená uprostřed. Myslím si, že by to šlo zpracovat prostě ve dvou barvách. Nemusí tam být přece čtyři. Ale třeba to má nějaký hlubší význam. To písmo Hmm, to písmo mi přijde asi OK, neuráží mě to nějak. Vzhledem k tomu, že Ostrava je takový razovitý kraj, tak si myslím, že to je jako v naprostém pořádku. Možná to Ostrava trošku předbíhá to slovo Zoo, ale tak to už je jenom detail, který se doladí. Pojďme si o tom něco přečíst. Zoo Ostrava je druhou největší Zoo v České republice. Téměř po 20 letech se jí vedení rozhodlo změnit logo s cílem jej více propojit s botanickým parkem, který je její nedílnou součástí. Logo zachovává motiv Hrocha, který byl součástí i původní verze z roku 2004. Nový vizuální styl vznikal přes rok a jeho autorem je Frank Atelier. Za mě, jako, za mě to je dobrý. Teďka, když vidím, že šlo o propojení tého původního loga a botanického motivu, tak mi to přijde velmi zajímavější a je to opravdu dobrý. Předlohou pro naše nové logo i celý vizuální styl se stala pestrobarevná příroda. To osvědčené a pro nás charakteristické zůstalo především motiv hrocha v logu. Měli bychom se podívat, jak vypadalo původní logo. Si jedeme sem dolů. Tak, tady máme původní logo. Ostravská zoo byla od založení v roce 1951 do roku 1970 bez oficiálního loga. Od 1970 až 2004 používala logo zoo, logo s rysem. Jehož autorem byl Ludvík Kunc a 2004 až 2023 logo s hrochem. Jo, je to vlastně pravda, teď když si na to koukám, tak se to Byli jsme tam asi před rokem a od roku 2007 měl ještě Botanický park své vlastní logo zo Ostrava Botanický park. Tady máme ty nový loga. Tady vidíš, že když je to jednobarevný, že to je fakt jako krásný, že to je fakt super. Možná si pak přečteme i názory ostatních tady tvůrců z design portálu. Teď si pojďme pustit to video. vykvetlo nám nové logo. Dobrý, dobrý, jak svým ten klim. Jo, to takhle vychá... No tak, ale jako přátelé, tohle je fakt dobrý. Hele, za mě dobrý. Ten, ten vizuál je úplně boží. Wow. Fuha. To je něco jako mega pěknýho, ty to je hodně povedený. Ty vole, ta animace. To spojení těch orchidejí s tím. To je zatraceně dobrý. To se něco strašně někomu povedlo. To se mi fakt líbí. Ostravský člověk. Zajšíte přírodnou... Ty vole, to je dobrý. Jestli budu mít ty odznáčky, tak ten odznáček bych fakt chtěl. Klobouček taky dobrý. Hm. Přátelé, tohle je hodně velký brandbook. A Frank Atelier, přátelé, opravdu tleskám. Tohle je fakt zatraceně pěkná práce. Koukneme se, co tady ještě dále jako u toho je za materiály. Takže, David Hanousek, Frank Atelier. Rok zůstává zoo v skvéta. Ty vole, to je dobrý climax jak Po téměř dvou desetiletých zoo Ostrava mění svoji vizuální identitu. Největší výzvou bylo splnit přání klienta, aby hlavním motivem zůstal hroch a zároveň došlo k propojení s botanickým parkem, který je nedílnou součástí Ostravský zoo. Inspirace pro vizuální styl nám byla rozmanitost přírody, nezaměnitelné originální vzory srsti zvířat v kombinaci s nekonečnou paletou botanického parku. Jako ta paleta se mně líbí, ta paleta to je jako dobrý, ale upřímně se mi tam nelíbí jedna věc a to je tady ta zelená barva. Tam prostě je jedna růžová, jedna oranžová a jako pro trošku slepí lidi dvě zelený. Jo, je to tyrkysová a zelená, ale jako který zvířák rakitka je Tyrkisovala? Každopádně to je jediná věc, to je fakt jediná věc, kterou bych tomu mohl vytknout, jinak je to prostě úplně celý skvělý, celý boží. Tak jdem se to dočíst dál. V rámci zakázky jsme vytvořili nejen různorodé tiskoviny, ale i zcela novou mapu areálu a navigační systém informační, či varovné cedule merchandising, návrhy komunikační kampaně online, zahrnující sociální sítě, webové stránky, Aplikace všech materiálů bude postupná a je naplánována na několik měsíců. K vizuální identitě vznikl ucelený design manuál. Tohle je strašně pěkný. Tohle se někomu zatraceně povedlo, tohle je hodně dobrý. A musím říct, že tohle má můj obdiv. Ty grafické prvky se úplně krásně využívají. Dají se úplně krásně použít pro cokoliv. Pro ty celopotisky, vstupenky, karty, odznáčky. Huha, hej, chci se tam jít podívat a chci to vidět naživo. Až tam budu, tak vám samozřejmě z toho udělám nějaký fotky, protože tohle vypadá strašně krutě. Zo odkazuje na ostravu ty vole, tři Dobrý, jak kráv, fakt mega pěkný. A i ten web, ty vole, dívej se na to. Hmm? Kdo bude v zoo první? Pštros, gepard, antilopa. Myslím, že ostravská zoo právě teď dostala ten nejhezčí branding, který kdy česká zoologická zahrada měla. Ještě jednou tleskám. Myslím si, že tohle grafickou policii nepotřebovalo, ale grafická policie potřebovala k tomu sakra něco říct, protože tohle je zatraceně dobrý a zatraceně pěkný. Já vám moc děkuju, že jste se koukli se mnou na tohle video. Tenhle ten týpek, jestli to logo dělal on, tak je to úplný král. Ještě jednou tleskám. Hodně dobrý a vy se mějte krásně a budu se na vás těšit u další grafické policie. Mějte se přátelé fajn a zatím ciao.